Příjemné dobré odpoledne, dámy a pánové. Myslím, že jste také už docela s jistotou poznali, že v naší soutěži pro příznivce přiměřeného a zdravého riskování mají velkou váhu zkušenosti. Občas se samozřejmě také přihodí, že u nás uspěje dravé mládí, ale jak se říká, zkušenosti jsou zkušenosti. Tedy lépe řečeno, u nás mohou zkušenosti, které jsou jinak k nezaplacení, to se tuším říká, dojít toho zaplacení. Ovšem samozřejmě při dobré shodě okolností. To všechno říkám hlavně proto, že se tady u nás dneska v Barrandovském studiu u soutěžních stolečků sešli tři borci, kteří mohou určitě zkušenosti nabídnout. Takže u prvního stolečku pan Karel, v současné době důchodce, původním povoláním ekonom a je z Liberce. Dobrý den. Dobrý den. U prostředního stolku pan Jiří, rovněž důchodce, původně střelmistr a ten je z Prahy 10 Hostivaře. I vám dobrý den, vítám vás. Dobrý den. No a tvář u stolečku číslo 3 je vám asi, vám všem divákům naší soutěže, nejznámější z těch tří, protože se jedná o pana Honzu, který je obhájcem vítězství z minulého pořadu, je nezaměstnaným a původním povoláním potravinář, je ze Zlína. Dobrý den, vítám vás, pane Honzo. Tak uvidíme, čí zkušenosti budou nakonec mít navrch. Každopádně zkušenosti mohly pomoct samozřejmě i vám, kteří hrajete riskuj po telefonu na čísle 06-09-22-3344, třeba i v odpovězení na minule zadanou otázku, což je to Malvas. Měli jste zapátrat ve svých vědomostech, znalostech, zkušenostech, jestli pak se jedná o silné pivo, anebo snad nějakou objemovou jednotku. To pivo bylo správně. Silné pivo, to je Malvas. Říká se, to je silné jako Malvas. To jsem samozřejmě nabídnout nemohl, tuhle tu nápovědu, to jste si určitě poradili dobře sami. Ostatně, jako doufám, i s otázkami prvního kola, které nás za chviličku čeká. Naše tři soutěžící, ale samozřejmě i vás, si v tom prvním kole vyzkoušíme ze znalostí Pražského hradu, našich měst, čísel, křesťanství, života skladatelů a ještě písmenek. Tak, pane Karle, na vás je první výběr. U kterého města za 3000? U které středočeské obce se kdysi nacházely pověstné svatojánské proudy, zaplavené v roce 1945 přehradou, která nese nyní název této obce? Karle? Slapy. To ne. Soupeři? Jiří? Je to Orlík. Taky Orlík to není. Chce to pan Honza zkusit? Nebudu riskovat. Nebudete riskovat? Štěchovice, ano, pan Karel to teď dodal, ovšem bohužel taky. Už pozdě. Prosím? Slapy taky. Slapy taky, ale svatojanské proudy u Štěchovic. Pozor, Karle, vybírejte. U kterého města za 4000? Tak teď jste si určitě spravil trochu chuť. Můžete stavět na tom, co jste teď založil, prosím? U kterého města za 5000? Pod kterým známým zalesněným středočeským vrchem, přírodní rezervací z roku 1933, prochází údolím řeky Sázavy takzvaná posázavská stezka? Jiří? Že by to byl Medník. Je to Medník, výborně, ano, pod Medníkem. Ta stezka byla vybudována klubem českých turistů v letech 1914 a 24. To jen tak na okraj. Jiří. Tuto je za 2000. Která známá česká hora se nachází uprostřed čtyřúhelníku ohraničeného městy Železný Brod, Turnov, Rovensko pod Troskami a Semily. Honzo? Kozákov. Kozákov, výborně. Tak, už zabodovali všichni tři borci, Honza vybírá dál. Za 1000, u kterého města? U kterého krkonošského města, respektive možná přímo v něm, se nachází velký lyžařský areál Svatý Petr. Honzo? Špindlerův mlýn. Ano. Kdy si šlo, tedy v případě Svatého Petra, o samostatnou horskou osadu? Proto říkáme u. Honzo? Premii. V Letohrádku, u kterého města se konaly v první polovině 19. století slavné studentské majáles, jak je popsal Alois Jirásek ve své filozofské historii. Nepovím, že předpokládaná vzdálenost vzdušnou čarou zde činí maximálně 4 kilometry. Honzo.
Nevím. Litomyšl. V Nedošínském háji dnes rezervaci se to konalo, což je 4 kilometry od Litomyšle. Honzo. Pražský hrad za 3. Klášter svatého Jiří na Pražském hradě musel být za panování úhlavního nepřítele klášterů a kostelů císaře Josefa II. Samozřejmě zrušen. Psal se tedy rok 1784. Co přesně bylo v tomto klášteře následně po jeho zrušení zřízeno? Tak v tomto případě to byla kasárna pro hradní dělostřelce. Říkalo se, že Josef II. S oblibou do zrušených religiózních objektů situoval třeba sklady, špitály a podobně, prachárny. Honzo. Pražský hrad za 2. Určete základní umělecký stavební sloh, takzvané zlaté uličky na Pražském hradě. Renesance. Prosím? Renesance. Ano, je to tak. Jiří se nemýlí. Vybírejte. Pražský hrad za 4. Na které nové místo přenesl z hradu v 11. století své vladařské sídlo kníže Vratislav II. Jiří? Na Vyšehrad. Ano. Za 5 000. Který vynikající architekt z přelomu gotiky a renesance byl autorem nového pozdně gotického takzvaného Vladislavského sálu na Pražském hradě. Jeho iniciály byly B.R. Benedict Reid. Výborně. Za 1000. V roce 1003 se zmocnil pomocí svých vojsk Pražského hradu jistý chrabrý polský král. Který to byl? Honzo? Boleslav. Ano, Boleslav, jsem to napověděl, chrabrý. Ano, Boleslav chrabrý. Premii. Kteří dva čeští králové, první a druhý, jsou pohřbeni v kapli svatých ostatků Pražské katedrály svatého Víta. Přemysl první, Přemysl... Přemysl první dokončit. A Přemysl druhý. Prosím? Přemysl první a Přemysl druhý. Přemysl Otakar, tak. Tak, o tom vyšlo. To druhé jméno mi chybělo. Tak teď to je dokonalé. Takže body nebo peníze? Peníze. Teď jste se dlouho rozmýšlel tedy. Takže si věříte, co se bodu týče. Dobře, pojďme. Honzo. P v křesťanství za 2. Uvidíte název příslušníka některých evangelických církví, majícího původ v reformaci v 16. století. Jiří? Kalvinista. Ne, jedná se o téma, které se jmenuje P v křesťanství, čili musí začínat na P. Soupeři? Honzo? Pastor. Taky ne. Tak ještě má šanci pan Karel, který to neskusil. Pánové, a přitom to tak znáte. Protestant, nic jiného to není. Honzo? Za 3. Částečné nebo úplné zdržování se pokrmů, původně z důvodu náboženských. Karel? Půst. Ano. P v křesťanství za 4. Uvěte název území, kterým se od starověku označuje biblická země Kanán, která je geograficky vcelku totožná s dnešním státem Izrael. Honzo? Palestina. Ano. 5. Nejvýznamnější Ježíšův apoštol je pokládán za prvního v řadě papežů. Jeho jméno? Jiří? Je to Petr. Je to Petr, ano. Prosím, pane Jiří. Za 1000. Řekněte název slavnostního církevního průvodu obvykle u příležitosti církevního svátku. Honzo? Procesí. Procesí. Premie. Řekněte český název příběhů, které Ježíš vyprávěl, aby svým posluchačům učinil evangelium pochopitelným. Pastorale ne. On jim podával podobenství. Podobenství. Teď je to jasné. Honzo, kam dál? Písmena v pohybu za 2. Přesmyknutím písmen slova rozpad
získáte zápasnický chvat. Karle. Podraz. Dobře. Písmena v pohybu za 5. Přidáním písmena před a za zvířecí zbraně získáte druh deformace. Karle? Rohyb, prohyb. Prosím? Prohyb. Prohyb, výborně, to nebylo lehké představit si to. No? Za 4. Sloučením epidemie a Evropana získáte alkaloid opia. Morfium. Moment, nikdo se nehlásí. Teď Honza. Morfium, morfin. Morfin, ano, to je důležité. Pane Jiří, já vás si upozornit nesmíte, nebo ve vlastním zájmu neodpovídejte dřív, než jste osloven, vyvolán, protože jinak napovídáte soupeřům. Honzo. Za 3. Sloučením sporu a lesa do jednoho slova získáte formu soutěže. Karle? Přebor. Výborně. Za 1. Odsunem prvního písmena výrůstku kůže a přidáním jiného nakonec zbytku písmen získáte zvětšovací sklo. Jiří? Lupa. Prosím? Lupa. Lupa, ano. Chlup, lupa. Tak, Jiří. No, zkusíme první. Jasně. Přesmyknutím písmen slova spárka získáte luční trávu. Pane. Psárka. Ano, je to tak, psárka. Co berete? No, jsem peníze. Berte. Berte, dokud dáváme. Ano. Jiří. Ze života skladatelů za 4. No, a že jsme štědří, tak dáváme znovu. Totéž za 5. Jeden z představitelů české barokní hudby, Jindřicho Hradecký Varhaník, skladatel a básník, vyženil tamtéž vinný šenk. Jeho slavné Chtíc, aby spal, žije o Vánocích dodnes. Uvejte jeho jméno. Jedná se o Adama Michnu z Otradovic. Jiří, prosím. Vás teda. Znám to jméno. Za 3. Se dvěma ženami splodil 20 dětí. 4 synové byli jako otec významnými hudebníky. Uvejte jméno a jméno tohoto hluboce věřícího luterána a mistra kontrapunktu. Jiří. Johann Sebastian Bach. Naprosto správně. Jiří pokračuje. Za 2. Marek je hercem Studia Y a výborným moderátorem. David vyučuje hudební vědu na Filozofické fakultě a vede mužský pěvecký sbor Schola Gregoriana Pragenzis. Krištof pracuje v Akademii věd v Ústavu informatiky. My ale chceme znát celé jméno skladatele, otce výše jmenovaných. Honzo? Petr Eben. Petr Eben. Na dlouhou otázku krátká odpověď. Ze života skladatelů 1. Ve 23 letech byl budoucí kantor, skladatel a buditel povolán na učitelské místo v Rožmitále pod Třemšínem, kde působil až do své předčasné smrti. Celé jméno skladatele? Jiří? Jakub Jan Ryba. Ještě jednou. Jakub Jan Ryba. Ryba. Správně, já jsem tam slyšel nějakého vrbu, ale to jste se určitě jenom přeřekl. No jasně. Jiří. Premiér. Od 30 let trpěl ušní chorobou, kolem 50 zcela ohluchl. Přesto v té době napsal svá vrcholná díla Misu Solemnis a 9. symfonii D mol. Jméno tohoto skladatele? Pane Jiří. Je tak, to je premiér. Beethoven. Ano, na poslední chvíli jste to tam poslal správně. Beethoven, Ludwig van. Body nebo peníze? No, peníze. A pojďme. Obávali jste se světa čísel, ale musíme tam. Tak to je zprostředka. Za 3. Jedno z nejdůležitějších čísel v náboženství a mystice. Je to druhé prvočíslo a první liché prvočíslo. Jiří? 7. Ne. Soupeři? Honza? První liché. 1. Taky ne. Chce pan Karel? Ano? 3. Ano, je to 3.
Za 4. Druhé složené číslo, první číslo se dvěma různými děliteli, pokud nepočítáme číslo samo a jedničku. Euklides si všiml, že je to dokonalé číslo, je rovno součtu svých dělitelů. Je to číslo 6. Karle? Za 5. Pravouhlý trojúhelník má odvěsny o velikosti 3 a 4. Uveďte velikost přepony. Ještě se hlaste, Karle? 5. Ano, 5. Karle, prosím. Za 2. No a dostal jste se do vedení soutěži, pane Karle, navíc vybíráte vlastně za 1. Co jiného než jedničku. Staří Řekové na ně hleděli jako na číslo, které má začátek a konec, ale nemá prostředek. Je to nejmenší prvočíslo a jediné sudé prvočíslo. Honzo? 1. To ne. Soupeři? 2. Soupeři? Jiří? 2. Je to 2, ano. Pan Honza to nakonec správně odhadl, ale už bylo pozdě. Takže s prémií spěcháme k panu Jiřímu. Trojúhelník má úhly o velikosti 30 a 75 stupňů. Kolik pak je zbývající úhel, pane Jiří? Tak dohromady je to 105 a do... Čili taky, 7, taky 75. Ale bohužel jste s tím přišel pozdě, už po zaznění toho signálu. Ta vaše konstrukce trvala dlouho, ale vás to nemusí mrzet. Vy postupujete stejně, máte navíc 2 prémie. Abych to zrekapituloval, vypadá to takhle odleva. Pan Karel 24 tisíc, vítězství v kole, postup. Pan Jiří 23 tisíc, 2 prémie, samozřejmě také postup. Pan Honza sice vypadává, ale má prémii, tam mu zůstává, takže děkujeme, nashledanou. Vidíte, měl jsem pravdu, ty zkušenosti nakonec slavili vítězství. Pan Karel a pan Jiří, oba dva pánové důchodci, že to tak řeknu, ve výslužbě postoupili. Jsou téměř na stejno. Pan Karel 24, Jiří 23 tisíc, ale ten tisíc navíc panu Karlovi zaručuje první výstřel. Prosím. Za 20 tisíc. Který světadíl je kolébkou kávy, pane Karle? Asie. To ne. Afrika. Afrika. Poprvé byl kultivován na území dnešní Etiopie před tisíci lety. Jiří. Za 22. Proti nízkým teplotám je velmi odolný takzvaný jarmus. Je to odrůda kapusty, izolační materiál nebo mořský živočich? Odrůda kapusty. Je to odrůda kapusty. Jarmus. Karle? Za 18. Uveďte název románu Gabriela Garcí Marquéze, podle kterého byla v současné době pro divadlo na Vinohradech zdramatizována hra 100 roků samoty. Ten román se jmenuje? Úplně stejně. 100 roků samoty. Jiří? Za 24. Ke kterému panovnickému rodu náležela Elizabeth Marie, jež pro svou hmotnou podporu sociální demokracie po první světové válce slula rudá vévodkyně. Ke kterému? Romanovci. Říkal jste Romanovci? Ano. Nikoli, prosím, k Habsburkům patřila. Byla to dcera následníka Rudolfa, toho z Majerlinku, jak se mu říkalo. Karle? Za 26. Při výrobě indukčních cívek se užívá iroperm, který je charakteristický vysokou magnetickou vodivostí. Jde o slitinu železa a kterého dalšího kovu? Zkusíme měď. Nikl. Nikl. Nikl je tím dalším kovem. Jiří? Za 16. 6. února 1952 zemřel britský král Jiří VI., který panovník po něm nastoupil na královský trůn. Jeho dcera Alžběta, ano, dnešní královna. Výborně. Pane Karle? Za 28. Miranda Ariel Umbriel Titania Oberon, která nebeská tělesa tyto názvy označují? Jsou to planetky.
Bohužel ne, jsou to měsíce planety Uranu. Pět jeho největších měsíců. Jiří? Za 14. Kdo je autorem písně Chlupatý kaktus? Je to Jiří Suchý, Oldřich Nový, anebo E.F. Burian? E.F. Burian. Ano, je to tak. Karle? Zkusíme za 30. Konkláve vatikánských kardinálů zvolilo 28. října roku 1958 papežem Angela Giuseppa Roncalliho, které jméno jako papež přijal. Jan Pavel II? Ne, Jan 23. Jiří, prosím. Za 32. Přeložte heslo našich monarchistů. Rex nunquam moritur. Král nikdy neumírá. Naprosto přesně, ano. Musíme za 40. Plody které rostliny se dělí na kvalitní arabika a méně jakostní robusta. Kávy. Ano, výborně. Teď máme minutu do konce, přesně. Jiří, na řadě. Za 12. Čtvrtý největší národní park Slovenska o rozloze 198 čtverečních kilometrů leží východně od Nízkých Tater. Je to členitá vápencová hornatina s kaňonovitými údolími a krasovými jevy, například Dobšinská ledová a Stratenská jaskyně. Název parku? Snad Slovenský kras? Ne, Slovenský ráj. Ráj. Karle? Tak za 61. No, prosím, tam to mělo být hned. Jiří? Za 34. Francouzský filmový režisér Alain Resné, nebo René spíš, použil v názvu svého známého filmu z roku 1961 německý název jednoho českého města. Kterého? Nebyl to Reichenberg? Ne, ne. Film se jmenuje Loni v Marienbádu, čili Mariánské lázně. Duel skončil. Pan Karel 3, pan Jiří 37 tisíc. Je jasné, kdo je vítězem. Pan Karel může panu Jiřímu pogratulovat. Panu Karlovi děkujeme. Jiří postupuje i se dvěma prémiemi. Byl na tom v jedné chvíli pan Jiří ještě lépe, než je teď. Měl skoro 100 tisíc, ale i tak 37 tisíc na výměnu do směnárny. Já bych řekl docela slušné, ale k tomu se dostaneme až za chviličku. Jen co zadám vám riskérům po telefonu novou otázku. Takže na čísle 0609223344 čísle obvyklém budete odpovídat na to, jak se říká nejvyššímu duchovnímu a světskému vládci v Tibetu. Takže kdo je ten nejvyšší duchovní a světský vládce v Tibetu? Pane Jiří, vy dostanete úplně jiné otázky. Já si myslím, že asi těžší, hodné vašich zkušeností a znalostí. Můžete sázet maximálně na 3 položky. Takže čím začneme a kolik? Tak 13 na pesetu. Ve které zemi leží město Chihuahua, které dalo jméno nejmenšímu psímu plemeni Chihuahua? V Mexiku. Je to v Mexiku, ano. Na severu země, výborně. Co dál? Ta 13 je taková hezká. Víte? A kam s ní? Tak zkusíme na Schilling. Zkratka PF je často používána jako přání štěstí k novému roku. Kterou dílčí jednotku označuje ovšem zkratka PF v elektrotechnice? Je to 1 pikofarad. Naprosto správně. Jednotka elektrické kapacity. Skvěle. No, teď už nemáme 13, máme 11. Teď už jenom kam? Něco méně, tak na Marku. Které modle se klaněl izraelský lid, nemoha se dočkati návratu Mojžíšova z hory Sinai? To byl tanec kolem zlatého telete. Výtečně. Ano, kdybych směl, tak zatleskám, ale nemohu. Protože bych rušil zvukově, ale já si myslím, že všichni vám přáli váš zisk 100% 37 tisíc korun. Tak to bylo velice hezké představení, co jste nám tady předvedl. Máte ohromně znalostí vyčtené z knih nebo
z nějakých zkušeností? No, zkušenosti a hlavně, že jsem chodil do školy ještě před válkou, že to naše školství, které ještě nemohli zprasit ty novodobí koniášové, jako nejedlí, kahuda a podobně. Aha, to říkám veřejně. Jsem se učili dobrý, užitečný věci. To je velice správné, no, velice dobře. A jak je vidět, paměť vám slouží pořád skvěle. No. Co s tím uděláte? Využijete to u nás ještě příště nebo už skončíte? Už skončím, protože dneska to byl možná slyšel souboj s hlasivkama. Ale zvládli jste to dobře. Já nejsem zvyklý na brýle. Nedá se nic dělat. Tak, děkuji vám, mějte se moc hezky a naschledanou. Tak přátelé, s novými dvěma hráči, třema samozřejmě příště, naschledanou.